Milí přátelé, vážené dámy a pánové, tak vás opět vítám tady v kanceláři našeho europoslance, pana doktora Ivana Davida. Dobrý den, europoslance SPD. Protože, jak už jste si asi mnozí z vás zvykli, já sem pravidelně zajedu, protože opravdu pan doktor má nové informace, co se děje v Evropském parlamentu, co se tady vlastně chystá na nás. No a teď mě úplně zarazila informace, no nezarazila, ale věděl jsem o tom už v předstihu, ale je to teďka novinka, že se projednávala v Evropském parlamentu zpráva, která má postupně v podstatě zavádět plíživě cenzuru na sociálních sítích a v digitálním prostředí. No to je samozřejmě pro SPD nepřijatelné. Pane doktore, můžete nám vysvětlit, co se tam vlastně teďka děje a co se na nás chystá ohledně zavádění cenzury? No těch zpráv, které se týkají umělé inteligence a digitalizace, bylo asi 6, které se projednávaly a všechny z nich vlastně počítají s nějakou formou cenzury. Nazvíme to tak, protože hovoří o tom, že je potřeba důsledně mazat dezinformace a také nenávistné projevy. No a tato zpráva byla předložena, ta, o které teď hovoříme, ta byla předložena Výborem pro občanské svobody, spravedlnost a vnitřní věci. A ta zpráva ukazuje sama o sobě na dvousečnost, ale samozřejmě nevylučuje zavedení cenzury. V podstatě ho předpokládá a současně před ní varuje. Takže je to taková směs, ze které si každý může vybrat, co chce. Upozorňuje na to, že musí být rychle mazán nezákonný obsah, a s tím my souhlasíme, ovšem za předpokladu, že ty zákony budou formulovány tak, aby se jednalo o obsah, který je skutečně nepřijatelný, jako je například dětská pornografie nebo něco podobného. Ale současně také trvá na zavádění mazání nenávistného obsahu a dezinformací. A přitom sama varuje, že je důležité, aby tyto pojmy byly nějak definovány, tak aby toho nebylo možno zneužít. Ale my můžeme počítat s tím, že právě tak definovány budou. A současně stejná zpráva jednoznačně formuluje, že vítá iniciativu Evropské komise na vytvoření Evropského střediska pro sledování digitálních médií. Říkejme tomu třeba Jourové úřad. Nebo cenzurní úřad. Nebo cenzurní úřad, který má podporovat nezávislé služby ověřování faktů a podporovat tyto služby v rámci občanské společnosti. To znamená, že občanskou společností, na to jsme si zvykli, jsou míněny neziskové organizace, čili nikoli stát, který má ze zákona nějakou autoritu, ale tato aktivita by měla být svěřena občanské společnosti, tedy neziskovkám. To je pro nás nepřijatelné. A současně se předpokládá, že to mazání obsahu by měly provádět ty soukromé firmy, které poskytují tyto služby, což je pro nás taky těžko přijatelné, protože samozřejmě tam není záruka, že to budou dělat nějakým jiným způsobem, než nějakým automatickým mazáním obsahu. Ta zpráva sama o sobě varuje před používáním automatického mazání, ale jinak si to nelze vysvětlit, než že se to bude provádět tímto způsobem, protože vzhledem k tomu objemu informací by to vlastně jinak ani nešlo. Čili já jsem přesvědčen o tom, a určitě nejsem sám, že by se měl důsledně dbát na to, aby se neomezovala lidská práva, občanská práva ve smyslu svobody slova. S tím, že jestliže někdo uvede nějaký nenávistný projev, no tak samozřejmě je to jeho postoj, protože jako nenávistné projevy mohou být označovány takové, kdy v podstatě jenom podáme informaci, že se něco stalo. A ti, kteří se chovají tím způsobem, že třeba někoho fyzicky napadnou, tak se stanou vlastně předmětem nenávisti a ta nenávist je zasloužená tou jejich aktivitou. Čili je to přirozená reakce. Takže já jsem přesvědčen o tom, že zcela vážně hrozí a už dnes se provádí cenzura.
Nebudeme si to zastírat, protože například na některé webové stránky jich asi 30 nelze odkazovat z Twitteru, takže ty jsou prostě zablokovány. A to si myslím, že není přijatelné, pokud chceme hovořit o demokracii. Tak my jako SPD, jak už tady padlo, my jsme jednoznačně vždycky budeme prosazovat demokracii, svobodu, svobodu slova, svobodu vyjadřování. My nechceme cenzuru sociálních sítí, médií. Opravdu děsivé je to, a to tady pan doktor Ivan David správně řekl, když takzvané politické neziskové organizace budou hlídat, zdali je něco dezinformace či ne. S tím máme ty nejhorší zkušenosti, protože ty neziskové politické organizace totiž inkasují peníze z těch fondů Evropské unie. Takže logicky i ten manuál, i vlastně ten obsah té práce, co dělají, označuje za nenávistné příspěvky ty, které nesouhlasí s politikou Evropské unie. Budu konkrétní. Ostatně my se s tím potýkáme, já se s tím potýkám v praxi. To znamená, když máte názor proti přijímání nelegálních migrantů, proti islamizaci, tak v podstatě z vás udělají extremisty. A to přeci nemá nic společného ani s nenávistnými příspěvky, ani s dezinformací. To je prostě náš názor, to je náš občanský a politický legitimní názor, že s tím nesouhlasíme. Vzpomeňte na to, jak v letošním roce na jaře se hlasovalo v České sněmovně o vydání naší poslankyně Karly Maříkové za to, že na Facebooku vyjádřila odmítavý postoj k nelegálním migrantům a k islamizaci Evropy. A za to měla být a je, měla být trestně stíhána policií a hlasovala se o jejím vydání v České sněmovně. Takže policie pod vedením ministra vnitra Jana Hamáčka z ČSSD, to je potřeba si zdůraznit. Takže pro nás jsou nepřijatelné tyto tendence, protože je vidět, už teď víme, že jakékoliv posuzování dezinformací či nedezinformací je prostě politicky zabarvené jedním směrem. Proto my jednoznačně říkáme, svoboda musí zůstat, svoboda vyjadřování samozřejmě není přijatelné, jak už pan doktor říkal, když někdo by na internetu propagoval dětskou pornografii, jo, a tak dále. Ale prostě běžná svoboda názoru, svoboda samozřejmě vyjadřování, tam musí zůstat zachována. My SPD budeme za to bojovat dál, budeme za to bojovat. Já bych ještě chtěl dodat, že ta zpráva také počítá za zákazem takzvané zavádějící a zastrašující politické reklamy. To znamená, že před volbami by mohli upozornit na to neziskovky, že nějaká politická strana uvádí názory, které někdo interpretuje jako zastrašující politickou reklamu, a tím by tedy vstoupili do soutěže politických stran před volbami, to je nepřijatelné. Ano, a teď jste řekl výborný příklad, to je úplně skvělé, protože vzpomeňte, jak v roce 2017 my jsme měli v předvolební kampani billboardy ne islámu, ne terorismu. Ano, byl to billboard a tam je prostor na 4 slova. Bylo to takové zkrácené heslo, které je zajisté dobré ještě dovysvětlit. Ale ne islámu, ne terorismu. A když jsem tady měl návštěvy opakovaně europoslance z naší vlastenecké frakce, byli to europoslanci za Národní sdružení, francouzské Národní sdružení Marine Le Pen, tak všichni se divili, jakou ještě máme v České republice svobodu slova, že tento náš billboard by byl zcela nepřijatelný v jakékoliv západoevropské zemi. A to je konkrétní příklad, aby jsme rozuměli, o čem tady mluvíme, že my si prostě chceme dát billboardy s našimi, například billboardy, nebo říkat si na sociálních sítích i vy, občané, co si myslíte na tyto problémy. Ale v západní Evropě už jsou lidé za to perzekováni. Dokonce se hlasuje o jejich vydání v Evropském parlamentu, když projeví tyto názory, a to je úplně nepřijatelné. Já bych tomu ještě chtěl dodat, že i tato zpráva konstatuje, že mezi jednotlivými zeměmi v Evropské unii jsou rozdíly, co tam je tolerovatelné, a proto se navrhuje, aby byly přijaty společné evropské normy, aby všude byly stejné podmínky pro to, co má být zakazováno. No vidíte, společné evropské normy na to, co má být zakazováno ohledně svobody slova. Co kdyby taky Evropská komise a vedení Evropské unie udělalo tedy společné normy na potraviny odpovídající německé kvalitě potravin? A do toho se jim nechce. Protože oni
oni raději žádné společné normy po vzoru Německa neudělají, aby k nám mohli dovážet ty druhořadé šunty. To je ten druhý metr, ale to už je jiné téma, to není obsahem dnešního videa, to už jsme probírali v jednom z dnešních videí a určitě ještě probírat budeme. Takže mějte se hezky, děkuju pane doktore, že jste nás zase informoval, těším se s vámi na další natáčení a ať se vám ve všem krásně daří. Děkuju za návštěvu.